Tak. Je tady pan Odvárka, je tady, tak to jsme z nejhoršího venku. Tak a teďko bych vám rád ukázal, protože jsme sami před volbama, tak bych vám rád ukázal, jak vypadají v Rusku. Nepochybujte o tom, že jsou regulérní, no ale nějaká malá chybka se tam může dostat, tak si všimněte, tady ta paní odevře takhle ty dveře, takhle to tady hlídá, tady mají chodit lidi, jo? A teď dávejte pozor zprava, za tu paní, ta to kreje, tu urnu, se objeví taková ruka, hele, teď to tam dává. Teď tam sází lístky, jeden, teda, on to byl asi štos. A druhý případ máte tady, tak tady jsou volební. Já tady přišel ze strany, hele, dá tam fascikl. Takže jich je. A odchází. A má takovej černokněžnický ten. A pak takhle vypadají ty urny, to jako, aby to bylo přehledný. Takže musíte uznat, že to jsme na vysoký demokratický úrovni. Tak, zatím v takovýhle brindě nejsme. To by bylo všechno.